Here you have the cell, nucleus. Pohled do buňky, dostaneme se do buněčného jádra. There's a nuclear pore. Tady tímto pórem. That's a miracle in itself. Je to úžasné. Inside the nucleus, there's my closed book, the DNA molecule. A tady v buněčném jádře vidíme vlastně tu molekulu DNA. How did it come into existence? Jak vznikla? Chance. Boom the last, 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 boom the last. Now, let's open the pages. I need a very special enzyme to do Otevřeme that. stránky díky velice speciálního enzymu, který to dělá. Have I got an airplane already? A máme už letadlo? Zatím ne. Now I get my photocopy machine. Tady je moje fotokopírovací přístroj. Reading the right pages, making no mistake. Čteme na správné stránce, neděláme žádné chyby. And making a molecule which is called RNA, which is my photocopy page. A ta skopírovaná stránka se nyní jmenuje ribonukleová kyselina. I'm going to send it to this gate. Pass it through. Ta je odeslána pryč. This gate does nothing else than protect the inside of my photocopy machine. A tyhle ty vrátka způsobují, že ochraňují moji fotokopírovací mašinu. This is just information. It's nothing but information. Tato informace na molekule RNA Put it into the machine. jde do speciálního zařízení. Read it. So we have enzyme. Je přečtena. Ty enzymy to čtou. And they bring exactly the parts that I need according to my code. Překládají se přesně do sekvence aminokyselin. And I build a protein. A vytvářím tak bílkoviny. What you are seeing is a marvel of science. A to, co tady vidíme, je zázrak vědy. How did it come into existence? Jak se tento proces vytvořil? Help me. Pomozte mi. You actually have two choices. Máte dvě možnosti. Chance or design. Náhoda nebo návrh. Now it's finished, but it's useless. It's just like a sheet of metal. I want to fold it into a wing. A ten protein v té rovné podobě by byl neužitečný, musí se přesně poskládat. So I put it into another machine. Dám to do další mašiny. Fold it up. Ta je poskládá. In the right shape. Dám mu správný tvar. And when it's finished, I take it out of the machine. Když to je skončeno, dostanu to z tohoto stroje. I put it onto a truck. Naložím Here comes my truck. Na transportní systém. And I tell it, send this part to the Boeing factory that they can. Now let's have a look at that. Podívejme se na to. So here you have an addition and here you have a deletion. Je tam ukázka přidání nukleobáze a také jeho smazání, odstranění. Let's say that's the normal sequence. Ta normální sekvence má tohle pořadí nukleobází. And remember that it's a triple code. Tady vidíme ten triplet. And the enzyme reads them in threes. A enzym je vždycky čte po těch třech písmenech. Now, what would happen if I deleted a letter? Let's say I delete the C. A co se stane, jestliže bych jedno písmeno odstranil, řekněme tady to písmeno C, cytozí. Then the sequence would change to AGT. Pak se ta sekvence změní. But the C is gone. Protože C zmizelo. So the next one then would read GAG. A máme vlastně místo GCA máme GAG. Now let's make that simple. Udělejme to jednoduše. Here's a simple three-letter sentence. Tady máme jednoduchou větu tvořenou vždycky ze třech. The cat and the hat. Kočka a klobouk. Now what happens if I delete the C? Řekněme, že odstraníme C. That's a mutation. To je mutace. Then my sentence would read the atahundata he at. A ta věta přestává dávat smysl. So the whole sentence becomes nonsense. Ano, je to úplný nesmysl. That's why mutations are harmful. Proto mutace jsou škodlivé. But evolution requires what? Ale evoluce vyžaduje a positive mutation. Naopak, aby ty mutace přinesly pozitivní rysy.
So they say amongst all the harmful ones, occasionally you might get a good one. A představa je taková, že sice většina jich je škodlivá, ale čas od času v malém procentu jsou také pozitivní, přínosné. Have they ever found one? Ale problém je najít. Well, if you read the textbooks, they have, yes. Když čtete učebnice, tak najdete vyjádření ano, takové jsme našli. Which one? Jako? They say sickle cell anemia. Je to speciální nemoc, vlastně anémie. That's where instead of a round blood corpuscle, red blood corpuscle, je to tehdy, když vlastně červené krvinky. It becomes like a sickle moon, just a sickle. Vytváří vlastně z toho kruhového tvaru vytváří tvar jako měsíc. It's called sickle cell anemia. Nazývá se to přímo anémia sickle cell. Now, if you're living in a malaria area, když žijete v oblasti, kde je malárie, then the malaria parasite cannot lay or develop in a sickle. It can only develop in your full blood corpuscle. Tak nemůže dojít k nemoci tehdy, když vlastně ten tvar té krvinky se změní, ona může atakovat pouze tu zdravou kruhovitou krvinku. So you have a lower probability, or you don't get malaria in a malaria area. Čili nemůžete onemocnit malárii v té oblasti. So that's a positive mutation because now you have a selective advantage. Je to představováno jako pozitivní mutace, protože máte vlastně výhodu. Do you? Máte, ano, co říkáte? You just don't get malaria. Nedostanete malárii, to je pravda. But you're sick, you've got anemia. Jste nemocní, jste chudokrevní. There's nothing positive about that mutation. Není nic pozitivního na této mutaci. Unless you want to go and live in a malaria area. Jedině, že byste chtěli žít v oblastech s vysokým výskytem malárie. Some mutations are harmful. Některé mutace jsou škodlivé. This picture has got nothing to do with mutations, it's just cute. Ten obrázek nemá nic společného s mutacemi, je jenom roztomilý. And most mutations therefore remain recessive. A většina mutací je recesivní, čili je potlačená, neuplatní se. Which means you must have a lot of other genes to cover up for the mistake. Je to díky tomu, že máme spousty dalších geny, které vlastně tu chybu vyrovnávají. Where do those genes come from? Kde se ty geny vzaly? Boom, little house. Náhodný výbuch. All right, now let's get a little technical. Tak teď bude jeden technický.